Podél 200-kilometrového úseku Appiovy cesty, tepny, která pumpovala krev Říma, bylo vztyčeno 6 000 křížů. Tato cesta se stala galerií hrůzy. Na každém kříži visel muž, otrok, rebel. Jejich nahá a zlomená těla sloužila jako brutální a tiché poselství každému, kdo by se odvážil snít o svobodě. Uprostřed tohoto masakru jedno tělo chybělo, to nejdůležitější. Bylo to tělo muže, který otřásl základy nejmocnější republiky světa. Jmenoval se Spartacus. Otázka zůstává, jak skutečně zemřel. Oficiální historie je vágní, téměř záměrně mlčenlivá. Oficiální zpráva uvádí, že padl v poslední bitvě, ztracen mezi tisíci, anonymní mrtvola pohlcená vlky a časem. Tento příběh je zpochybňován jako příliš pohodlně jednoduchý na to, aby muž, který ponížil celé legie a srazil na kolena konzuly a pretory, prostě zmizel. Pravda je prezentována jako děsivější a epičtější. Nebyla to anonymní smrt, ale hon, závěr dvouletého smrtelného duelu mezi dvěma muži, kteří představovali protichůdné světy. Na jedné straně stál Marcus Licinius Crassus, nejbohatší muž v Římě. Byl to politik, jehož ambice byly stejně obrovské jako jeho jmění. Muž, který nebojoval pro slávu, ale pro řád. Svůj řád. Na druhé straně byl Spartacus, trácký gladiátor, muž, který nevlastnil nic než jizvy na svém těle a zápalnou myšlenku, že žádný člověk nemá právo vlastnit jiného. Tato myšlenka byla tak nebezpečná, že mohla spálit Řím až do základů. Toto není jen příběh o povstání otroků. Je to příběh o tom, jak celý systém, globální supervelmoc, mobilizoval všechny své zdroje, aby zničil ne armádu, ale symbol. Armádu lze porazit, ale symbol je mnohem těžší zabít. Vyprávění klade otázku. Byl Spartacus osvoboditel bojující za vznešený ideál, nebo terorista, který rozpoutal chaos a smrt? Odpověď závisí na tom, na které straně historie člověk stojí. Poslední bitva nebyla vznešenou konfrontací, ale aktem čirého zoufalství. Spartacus a jeho 70 000 následovníků byli uvězněni zády k řece Silarus v jižní Itálii. Crassus postavil téměř 60 kilometrů dlouhou zeď, monumentální dílo inženýrství, aby je obklíčil. Nechal je hladovět, den za dnem je oslaboval, ale hlad jen zostřil jejich zuřivost. Historici vyprávějí, že těsně před bitvou byl Spartakovi přiveden jeho kůň, nádherný trácký hřebec. Podíval se na něj a před celou svou armádou vytasil meč. Nečekaným pohybem jediným máchnutím zvířeti podřízl hrdlo. Když se kůň zhroutil, Spartacus zakřičel na své muže a jeho hlas se rozléhal v tichu před masakrem. Pokud vyhrajeme, budu mít všechny koně, které budu chtít. Pokud prohrajeme, už ho nebudu potřebovat. Poselství bylo jasné, nebude žádný ústup, žádný zítřek. Byla to výhra nebo smrt. Proti nim stálo 8 římských legií, více než 40 000 profesionálních vojáků, nejvražednější válečná mašinerie na planetě. Byli disciplinovaní, vybavení a nemilosrdní. Jejich velitel Crassus vydal jediný rozkaz – nebrat žádné zajatce, zejména jednoho. Chtěl Spartaka, živého nebo mrtvého. Jeho hlava byla trofej, která by ukončila teror a přinesla Crassovi slávu, po které toužil. Krve prolitý mělo začít. Válečný pokřik se utopil v následném řevu. Nebyl to útok, ale erupce, tsunami zoufalé zuřivosti narážející na zeď štítů a oceli. Když první linie povstání narazila na Crassovi legie, zvuk byl jako zvuk lámajícího se světa. Disciplinovaní Římané drželi své pozice. Jejich štíty tvořily zeď a jejich krátké meče, gladius, bodali ze spodu, anonymní a efektivní vraždící stroj. Rebelové naopak bojovali s ohněm těch, kteří nemají co ztratit. Každý z nich byl vichřicí nenávisti a zoufalství. Uprostřed tohoto absolutního chaosu měl jeden muž jediný cíl. Spartacus se nesnažil prolomit linii, lovil muže, který tomu velel. S malou skupinou svých nejvěrnějších válečníků, svou osobní stráží, se stal nezastavitelným klínem násilí, který si razil cestu bitvou. Jeho cílem byl Crassův stan. Věděl, že nemůže vyhrát opotřebovávací válku, musel useknout hlavu hada. Zabil 2 centuriony, kteří se ho snažili zastavit, jeho meče se pohybovaly jako blesk. Gladiátorův instinkt byl umocněn zuřivostí krále. Každý legionář, který padl, byl jen další překážkou, anonymní figurkou na šachovnici, která ho dělila od jeho skutečného nepřítele.
Byl to šílený, sebevražedný útok do srdce nejmocnější armády světa. Abychom pochopili, jak prostý gladiátor dosáhl tohoto nemožného činu a stal se velitelem armády, kterou Řím musel brát vážně, musíme se vrátit na začátek, k původu ohně. Dějištěm je Capua. V roce 73 před naším letopočtem v gladiátorské škole Lentula Batiata, místě, kde se muži kupovali a prodávali jako dobytek, cvičení k smrti pro zábavu ostatních. Spartacus nebyl zločinec, byl to bývalý trácký voják, pomocník v římské armádě, který podle některých zdrojů dezertoval. Byl zajat a prodán. Jeho osudem bylo zemřít v aréně, ale on měl jiné plány. Plán na útěk byl jednoduchý a odvážný. Spolu se 70 společníky použili kuchyňské nože a ukradené rožně, aby si probojovali cestu na svobodu. Jejich prvním útočištěm bylo místo, které by si žádná rozumná armáda nevybrala. Kaldera sopky Vesuv. Tam se tato hrstka zoufalých mužů stala jádrem povstání. Odpovědí Říma byl smích a arogance. Poslali milici 3000 mužů pod velením prétora Gaia Claudia Glabera, ne aby bojovali, ale aby vymítili škůdce. Zablokovali jedinou cestu dolů ze sopky a čekali, až hlad vykoná jejich práci. To byla osudová chyba. Spartacus tehdy dokázal, že není jen bojovník, ale génius. Nechal své muže uplést lana z divokých vinných rév rostoucích na svahu sopky. V tichu noci sestoupili po útesu, který Římané považovali za nepřekonatelný. Vpadli do spícího římského tábora a zmasakrovali je. To bylo první z mnoha ponižujících vítězství pro Řím. Zpráva se šířila jako požár. Gladiátor, který porazil prétora. Najednou se k jeho volání hrnuli tisíce uprchlých otroků z celé Itálie. Mor se stával armádou. Zpět v poslední bitvě se tento taktický génius zredukoval na čistou hrubou sílu. Jeho útok na Krasy byl téměř úspěšný. Viděl osobní standardy římského velitele. Byl tak blízko. Ale cena byla strašlivá. Jeho muži kolem něj padali. V přesile 10:1. Oštěp mu probodl stehno. Padl na jedno koleno, ale opřel se o štít a pokračoval v boji. Řval a odmítal zemřít. Byl zraněn, obklíčen, sledoval, jak je jeho osobní stráž ničena. Sám v moři nepřátel postupoval dál, lev obklíčený smečkou vlků. Zraněný a klečící, jeho oči stále hořely vzdorem. Na okamžik legionáři zaváhali. Tohle nebyl obyčejný otrok. Tohle byl muž, který zmasakroval 2 konzulské armády. Přízrak, který děsil senátory v jejich vilách. Mýtus. Strach a úcta bojovali s disciplínou, když uvažovali, kdo zasadí poslední úder. Ale zatímco se o Spartakově osudu rozhodovalo v tom malém kruhu krve a bláta, jeho sen se hroutil ve velkém měřítku. Jeho armáda nebyla legie, byl to kočovný národ. Křehký sen o svobodě složený ze soupeřících kmenů, zoufalých rodin a válečníků s velmi odlišnými cíli. Za bitevní linií nebyl vojenský tábor, ale město žen, dětí a starců, duše povstání, a ti byli nyní masakrováni. Zde leží skutečná tragédie a otázka, která pronásleduje historiky. Proč tam byli? O rok dříve je Spartacus vedl na sever k úpatí Alp. Porazil každou armádu, kterou Řím poslal. Cesta byla volná. Mohli překročit hory do Galie, na svobodu, do svých domovů. Vyhráli. Ale jeho největším nepřítelem toho dne na bitevním poli nebyl Crassus. Jeho největší nepřítel byl již mrtvý. Jmenoval se Krixos, jeho zástupce, brutální a charismatický Gál, který nechtěl svobodu. Chtěl pomstu. Chtěl pochodovat na Řím, vyplenit ho, spálit ho a přimět ho zaplatit za každý bič a každé ponížení. Armáda se rozdělila, sen se rozpadl. Spartacus chtěl vést svůj lid domů. Krixos chtěl vést svou armádu do války. Krixos a 30 000 jeho následovníků se oddělili a pochodovali na jih na vlně rabování a ničení. Byli zadrženi a zničeni legiemi. Spartacus, ať už z loajality nebo z neschopnosti opustit své bratry, se otočil. Opustil svobodu na dosah ruky a pochodoval na jih do Krasovy smrtelné pasti. Bylo to osudové rozhodnutí, zrozené z konfliktu mezi ideálem a touhou po krvi. Crassus nebyl jako arrogantní konzulové, kteří ho předcházeli. Rozuměl psychologii strachu. Když jeho vlastní legie v předchozí bitvě zaváhaly, uchýlil se ke starodávnému a brutálnímu trestu – decimaci. Shromáždil kohortu, rozdělil ji do skupin po 10 a přinutil vojáky, aby ubili k smrti jednoho ze svých náhodně vybraných soudruhů. Naučil je, že on je děsivější než samotný Spartacus.
S touto terorem zocelenou armádou zahnal vůdce rebelů do kouta. Okamžik úcty mezi legionáři končí. Důstojník křičí rozkaz. Kruh oceli se stahuje. Spartakus, používající svůj štít, aby se zvedl, řve poslední výzvu. Ale už to není boj. Je to utonutí. Jedno tělo proti desítkám. Hroty oštěpů se zabořují do jeho štítu. Meče hledají mezery v jeho zbroji. Tíha celého impéria dopadá na jediného klečícího muže. Jeho poslední výkřik zuřivosti se ztrácí v řinčení zbraní a vítězných pokřicích legionářů. Trácký lev byl konečně umlčen. Hluk ustává. Vzduch, kdysi naplněný křikem a ocelí, nyní nese jen kovový pach krve a prachu. Když se kruh legionářů konečně otevřel, nebyla tam žádná trofej, žádné rozpoznatelné tělo, které by mohli zvednout na znamení vítězství. Byla tam jen hromada masa a kostí, kde se těla Spartakových věrných navršila na to jeho v posledním aktu ochrany. V závěrečném masakru se král otroků stal nerozeznatelným od svých mužů. Marcus Licinius Crassus vyhrál. Povstání bylo rozdrceno. 50 000 rebelů leželo mrtvých na bojišti. Ale vítězství mělo hořkou příchuť. Tělo Spartaka, fyzický důkaz jeho triumfu, symbol, který potřeboval pro svůj triumfální pochod v Římě, bylo pryč. Zmizel v samotném masakru, který Crassus nařídil. I ve smrti Spartacus odepřel svému dobyvateli konečné uspokojení. Ale Crassus byl praktický muž. Pokud nemohl vystavit tělo vůdce, vystaví tělo samotného povstání. Tisíce otroků byly zajaty živé, muži a ženy, kteří přežili peklo, jen aby čelili něčemu horšímu. Milost nebyla možností. Řím byl ponížen a dluh musel být splacen krví a terorem. Crassovo řešení bylo stejně metodické jako děsivé. Vybral 6 000 duší, aby se staly poselstvím. Nepopravil je rychle. Smrt měla být poslední částí jejich trestu. Nejprve museli jít. Přinutil je pochodovat na sever po stejné trase, kterou následovali ve své snaze o svobodu. Jejich cílem byla Appiova cesta, nejdůležitější silnice v republice, spojující Řím s jihem. Tam, podél 200 kilometrů, od Capuji, kde to všechno začalo, až k samotným branám Říma, Crassovi legionáři vstyčili kříže, jeden každých 30 nebo 40 metrů. Na každý přibyli jednoho zajatce. Ukřižování bylo nejvyšším trestem, navrženým tak, aby způsobilo maximální bolest a ponížení po co nejdelší dobu. Pomalá smrt udušením a vyčerpáním na očích veřejnosti. Nebyl to jen trest, bylo to dílo propagandy, divadlo teroru. Každý cestovatel, každý obchodník, každý voják směřující do Říma musel projít tímto koridorem smrti. Každý kříž byl brutální a tichou lekcí napsanou v lidském mase. Poselství bylo jednoznačné. Takto Řím zachází se svými otroky. Takto zachází s těmi, kdo se odváží snít. Zapomeňte na jméno Spartacus. Pamatujte si jen tuto hrůzu. Sen o svobodě byl pohřben pod lesem křížů. Ticho 6 000 pomalu umírajících mužů křičelo hlasitěji než jakákoliv armáda na bojišti. V Římě byla zpráva o Crassově vítězství přijata s kolektivním úlevným vydechnutím. Teror, který paralyzoval město po 2 roky, se rozplynul. Crassus očekával triumfální pochod. Očekával, že bude oslavován jako zachránce Říma. Koneckonců dosáhl toho, co 2 konzulové nedokázali. Financoval válku z vlastní kapsy a vyhrál ji s vypočítavou brutalitou. To, co místo toho obdržel, byla hořká lekce o povaze moci v Římě. Zatímco Crassus ničil hlavní armádu na jihu, asi 5 000 rebelů se podařilo uprchnout na sever, zoufalí a bez vůdce. Jejich útěk byl marný. Osud, ve své nekonečné ironii, je postavil přímo do cesty jiné římské armádě, která se vracela z vítězného tažení v Hispánii. Té armádě velel nejpopulárnější, nejcharizmatičtější a nejambicióznější generál své doby, miláček Říma, Pompeius Veliký. Muž, který nikdy nepropásl příležitost, Pompeius narazil na zbytky Spartakovy armády a bez potíží je zničil. Byla to jednoduchá čistící operace, poznámka pod čarou v krvavé historii povstání. Ale v rukou politického génia jako Pompeius se tato poznámka pod čarou stala hlavním titulkem. Okamžitě poslal posla do Senátu. Jeho dopis byl mistrovským dílem arogance a politické kalkulace. Nezmínil Crassovo 2leté tažení, zmasakrované legie ani 60-kilometrovou zeď. Jeho poselství bylo jednoduché a zničujícím způsobem účinné. Crassus, generál, porazil otroky v otevřené bitvě. Ale já, napsal,
jsem vykořenil válku u jejich kořenů. Senát, obávající se Krasovy obrovské moci a bohatství a vždy svedený Pompejovým šarmem, se chopil příležitosti. Sláva vítězství měla být rozdělena, nebo spíše ukradena. Za svou malou šarvátku obdržel Pompejus největší poctu, jakou mohl Řím udělit. Triumf, masivní přehlídku ulicemi Říma ve zlatém voze, oslavován masami jako dobyvatel. Krasovi, skutečnému architektovi vítězství, udělili ovaci, druhořadou, téměř urážlivou verzi přehlídky. Místo vozu musel vstoupit do Říma pěšky. Místo vavřínového věnce nosil věnec z myrty, symbol menšího vítězství. Zatímco Pompeius byl oslavován jako hrdina, který vytrhl kořeny zla, Crassus, muž, který pokácel strom, byl považován za prostého zahradníka. Ponížení bylo totální, ironie je zničující. Spartacus, otrok, který bojoval za zničení římského oligarchického systému, se ve své smrti stal nástrojem pro ten samý systém, aby se sám požíral. Jeho duch zažehl doutnák jedné z nejjedovatějších rivalit v římské historii – Crassus versus Pompeius. Toto nepřátelství spolu s ambicemi mladého muže jménem Julius Caesar vytvořilo první triumvirát a zatlouklo hřebíky do rakve Římské republiky. Otrok prohrál, ale jeho povstání zažehlo oheň, který nakonec pohltil jeho pány. Crassus a Pompeius bojovali o kořist z vítězství a jejich rivalita otravovala Řím po desetiletí. Ale zatímco nejmocnější muži světa se přeli o zásluhy za jeho smrt, duch Spartaka začal velmi odlišnou cestu časem. Řím vyhrál válku, ale nyní musel vyhrát bitvu o paměť, mnohem těžší válku. Římští historici, kteří vyprávěli jeho příběh, ho popisovali se směsí obdivu a hrůzy. Nazývali ho statečným, inteligentním, přirozeným vůdcem, téměř příliš dobrým na to, aby byl otrokem. Ale také se postarali o to, aby podrobně popsali zvěrstva jeho mužů, chaos a zkázu. Udělali z něj ušlechtilého divocha, přírodní sílu, jejíž povstání, ačkoliv pochopitelné, bylo hrozbou pro řád a civilizaci, která musela být zničena. Největším úspěchem římské propagandy bylo tajemství jeho smrti. Tím, že nenašli jeho tělo, mu odepřeli místo mučednictví. Nebyl žádný hrob k návštěvě, žádné relikvie k uctívání. Vymazali ho z fyzické mapy v naději, že vybledne z paměti. Po staletí se zdálo, že uspěli. Jeho jméno se stalo varováním, příběhem k postrašení neposlušných otroků. Ale myšlenky jsou odolnější než těla. Oficiální historie Říma byla jediná, která se psala, ale nebyla jediná, která se vyprávěla. Příběh Spartaka se stal legendou, šepotem v dolech Hispánie, na latifundiích Egypta, v nevěstincích Říma. Příběh gladiátora, který vyzval impérium, se stal symbolem tajné naděje, důkazem, že páni nejsou bohové, že řetězy mohou být zlomeny a že jeden muž, otrok, může otřást světem. Řím zabil muže, ale neúmyslně stvořil nesmrtelný mýtus. Tento mýtus ležel spící téměř 2000 let a čekal na svou chvíli. Když se svět impérií a otroctví začal hroutit, Spartacus se znovu zrodil. Vůdci otrockých revolucí jako Toussaint Louverture byli oslavováni v jeho jméně. Karl Marx a socialističtí myslitelé ho prohlásili za prvního velkého proletářského revolucionáře, mučedníka v třídním boji. Ve 20. století se jeho příběh stal mocnou alegorií proti modernímu útlaku, kolektivním výkřikem vzdoru, který rezonoval po celém světě. Muž, kterého se Řím snažil vymazat, se stal univerzálním jazykem vzpoury. Řím vyhrál každou bitvu. Zničili jeho armádu, ukřižovali jeho následovníky a vymazali jeho tělo z historie. Ale selhali. Selhali tím nejvelkolepějším možným způsobem. Tím, že se ho snažili proměnit v nikoho, proměnili ho ve všechny. Nakonec nám zůstává dualita, duch a symbol. Duch byl muž z masa a kostí, trácký gladiátor, který zemřel na kolenou v blátě jižní Itálie, utopen římskou ocelí. Jeho skutečný příběh tam skončil, v anonymním hrobě pohlcen mašinérií impéria, které netoleruje žádné výzvy. Jeho věc selhala, neosvobodil jediného otroka. Ve skutečnosti jeho povstání způsobilo, že podmínky otroků v Římě se staly ještě tvrdšími z čirého teroru z opakování. Ale symbol měl velmi odlišný osud. Přežil své nepřátele, přežil samotné římské impérium. A co se stalo s muži, kteří ho zničili? Co s pány světa, kteří slavili jeho pád?
Marcus Licinius Crassus, nejbohatší muž v Římě, posedlý snahou vyrovnat se vojenské slávě Pompeia a Caesara, vedl své legie na východ, aby dobyl Partii. Byla to jeho poslední chyba. Jeho armáda byla zničena v bitvě u Karch. Byl zajat a popraven. Legenda, možná příliš poetická, než aby byla pravdivá, říká, že mu jeho věznitelé nalili roztavené zlato do hrdla, poslední výsměch jeho nenasytné chamtivosti. Pompejus Veliký, zloděj slávy, favorit senátu, viděl svou hvězdu blednout před vycházejícím sluncem Julia Cezara. Rozpoutal proti němu občanskou válku a prohrál. Utekl do Egypta hledat útočiště a když vystupoval z lodi, byl zrazen a sťat na osamělé pláži na příkaz chlapeckého krále, který hledal Cezarovu přízeň. Jeho hlava byla doručena jeho rivalovi jako dar. A Římská republika, systém, který všichni bránili, řád, za který ukřižovali 6 000 lidí, byla pohlcena v ohni jejich vlastních ambicí. Občanské války, které sami iniciovali, ji zničily. 10 let po Crasově smrti byla republika historií nahrazena vládou císařů. Systém, který Spartacus nemohl zničit ze spodu, byl zničen svými vlastními strážci shora. Nakonec nám historie zanechává největší ironii ze všech. Spartacus bojoval za svobodu a zemřel. Crassus a Pompeius bojovali za moc a slávu a také zemřeli bídně poté, co sledovali, jak se vše, za co bojovali, obrací v prach. Nikdy nenašli jeho tělo, protože hledali na špatném místě. Hledali ho v blátě bojiště, když ho měli hledat v tichém vzdoru každého vězně, v šepotu každého příběhu vyprávěného ve tmě, v srdci každého muže a ženy, v průběhu dějin, kteří se odvážili věřit, že mají větší cenu než tu, kterou zaplatili jejich páni. Tak Spartacus zemřel a tak nikdy nezemřel vůbec. Bitva Spartaka skončila před 2000 lety, ale válka o historickou paměť se bojuje právě teď, v tomto okamžiku. Pokud věříte, že historie nejsou jen zapomenutá data a jména, ale bojiště myšlenek, vášní a vůlí, které stále definují náš svět, přihlaste se k odběru a připojte se k této legii. A teď je řada na vás, abyste bojovali. Historie je plná postav jako Spartacus, rebelů, kteří prohráli bitvu, ale jejichž ozvěna rezonuje dodnes. Komentujte níže. Která další historická postava byla podle vás ve své době rozdrcena, ale nakonec vyhrála válku o paměť? Chceme si tyto příběhy přečíst, protože zde nejen vyprávíme minulost, odkrýváme ji, abychom pochopili přítomnost.